Strana 34, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle vzoru se stavte příklady a vypočítejte je. Takže vzor. Vidím celek 834 rozdělený na dvě části, na neznámou a známou 376. Jak vypočítám tu neznámou část? Nejdřív si sestavím příklad, neznámá část plus 376 rovná se celek 834. No a tu neznámou část vypočítám tak, když od celku 834 odečtu to, co znám, 376, no a vyjde mi to, co neznám a jak to já to vypočítám, no v hlavě se mi to počítat nechce, napíšu to pěkně pod sebe. Takže 834 minus 300, pěkně pod sebe, 70, desítky jednotky, 6. Tak pravítko, přiskočilo až sem, potrháváme a počítáme, je to odčítání, takže a kolik je? 6 a kolik je 4, nejde, půjčuju si, a kolik je 14, to je 8, půjčil jsem si, vracím, 1 plus 7 rovná se 8. A kolik je 3 nejde? A kolik je 13? 8 a kolik je 13? 5. Půjčil jsem si vracím. 1 plus 3 rovná se 4. A kolik je 8? 4. Takže výsledek 458. Takže 458 plus těch 376 rovná se 834, no zkusím to ještě přepočítat v hlavě zkoušku. 458, rozdělím si to na stovky, desítky, jednotky, plus 300, to se rovná 758 plus 70, to je 828, 828 plus 6, jo, 834. Tak, Bčko, No, celek, známá část, neznámá část. Sestavím nejdřív příklad. 179 plus neznámá část rovná se 368. Tak. A 368 minus to, co znám, 179 rovná se. No a že bych to neskusil pamětně v hlavě, tak jo, jdem na to. 368 minus 179, minus 100. To je, a já se reč napíšu ty mezi výsledky. 268, teďka minus 70, to se rovná 198. A minus 9 rovná se 180. 9. Tak. Podíváme se na řešení. Je to tak. Dáme si těžší příklady. 951 rozděleno. A tady zrovna, zrovna jak to vypočítám. Takže od celku 951 minus 774. Tak, tam jsem počítal Hlavě, tak zase si odpočnu. Písemné je přece jenom trošku jednodušší. Mínus 774. Pravý tečko, šup, a jdeme na to. Tak 4, a kolik je? Půjčuji si 11. A to máme a 7, vracím. 1 plus 7 rovná se 8, a kolik je 15? A. 7 a tady vracím 1 plus 8 a kolik je 9 a 1. Takže 177. Zkusíme ještě další. Tak zrovna vypočítáme 626 minus 470, tak tohle to bychom měli dát v hlavě. Takže 626 minus 400, to se rovná 226 a minus 70, to se rovná 150 a ta šestka. 6. Šest. Tak zkusíme to zkontrolovat. Jo, takže měli jsme i v tom, té první části ještě nějaké příklady, tady ještě nějaké příklady. Tak se do toho puste. Jestli zvolíte písemné nebo pamětné počítání, to už záleží na vás.